chlapa, já se tady vítám u dalšího UFC, baby! A dneska je tady se mnou pro herce už z minulých dílů! Vadím. Pokud víte, Vadím dostal jako malá čupka. Každopádně Vadím, on minule trénoval a už ví, jak se aspoň co ovládá, protože když už jsem tady u tebe byl naposledy, tak jsem to hrál úplně po druhý životě, po třetí. To není vůbec pravda. Jo, není to pravda, ale trénoval jsem. Každopádně trest této hry, kdo prohraje 3 kila, nebo spíš, kdo prohraje každé kolo a hrajeme jenom na 3 kola, je tím, že ten, kdo prohraje, bude mi ulepený celý ksich lepenkou. Pokračuje! Špiču. Hej, Ejdy, promiň. A já. Špiču. Fight now, bitch! Proč si toho Vietnamce, to seš ty, ura, tira, tira to. Ora, šídaj, tira. Ora, to, ta, ty, to. Chára, maj, da. Maka, da, da, da. Naruto, jung, soj, da, ka, da, ka, da. Čam, cung, ja. Favero. Každopádně! Co? Nevím, to já jsem improvizoval. Imitoval tebe. Kamo, já půjdu a vezmu tě v té hře a normálně ti zlomím vás. Jako čupce. Korojdo to. Řekni korojdo koto to. Cože? Korojdo koto to. Dobře. Ty vole, já nehraju. Tak kamo, teď si zájem Fable Love Chapter, že? No píče, co se stalo? Tak co, teď kde je tady pán? A vyhrál jsem další první kolo. Co to bylo, píčo? Vyhrál jsem. Sám nevím, co se stalo. Kamo, já nepotřebuju nějaký time. Já můžu být u smrti, ale stejně to vyhraju. Tak jdem na to. Co ti mrdá? A tak jsem takový pirát. Pirát. Šestý očko. Nevidím na jedno oko, jsem postižený. Jsi postižená čupka a já jsem zase mistr. Jeden flyway, dáme. Flyway? Flyway, nigga. Taky flyway, nigga. Flyway, nigga. Flyway. Vezmu si. Nepochopíš, Magor majestátní. Kamo, není ani 6 minut a už si ležel, takže ještě 2 výhry a potom tě ponížím jako vždycky. Jebat mituse. Řekni, mitus. Mitus. A ty kšpicl. Jedna ku jedné. Jedna ku jedné. Hraje normálně, OK? Dobře, vem obě oči pak. Vole, hrajeme, kurva. Jeden. Tak pojď. Fly away to the moon. Let this wave upon the... Kurva. Čum, to je Magor, kámo, já ho znám, to je můj strejda, víš? Bratranek říkal teda. Jo, to je můj bratranek říkal, no. Oh shit, bro. Tak co, kdo je tady pán? Co je tady, tady pán? Říkej mi Rocky Balbič. Co? Rocky Balbič mi řekni. Proč by ti tak říkal? Řekni mi Rocky Balbič. Ale Vláďa, ty jsi Vláďa. Rocky Balbič, viděl z toho tu kombičko? On se nebrání, ale já to... Protože ty máš piču, chápeš? Na dne... Oh. Co to bylo? Tohle je Ali Bagautinov. A tamto je můj Johnson. Nevím, jak se jmenuje dál, ale je rapidní Magor, majestátní. Vlámu ti všechny zuby, ty sráči. Ne, ustup. Johnson, neboj se ho, je to jen ruská svině. Ty furt vidíš? Vidíš něco? Jo, zapl jsem třetí oko a teď pak na tom krku. Ty jsi pak kapiča. Díky, ty kundo. A to mě celkem bolelo. Ale co říkáš na tohle? Na co? Tohle a tohle a pak ještě tohle. A... To znám, to znám, to znám! Bom! Teď. Wow! Zkoušíš. Kamu chci tě zrušit? Kamu chci tě zrušit a protože půjdeš dolů! A koukej na to, jo? Koukej na to, otočka, otočka, kolínko! BOOM! Kolínko, to je vše, co umíš ten tvůj Bagautinov? Bagautinov! Řekni Bagautinov! Šet! Pojď dolů! Tak už blikáš! Už blikáš! Už blikáš! Po druhý! Chceš dostat po druhý? Seď dole! Já pak nevidím. Já to
hrozně ho to. Ležím. Dobře. Jsi stejnýho fightera. Protože Ale má navíc. Jo? Myslím, že jo. Řekni jo. Bratránek to říkal. Bratránek říká, že je můj bratránek. Kamo, a ty už jsi dostal po druhé, to už je. Kamo, ale mě to mrdá. Nefak vyhrávám mimo tu obrazovku. Ladr, já tož můžu chodit šokoládový. Co to bylo být? Mě to už šokolád. No. Mě to neblokuje, teď mi to fakt neblokovalo, já chci mít kontroler. Já jsem teď hrál na tom modrém. Ježišmarja, to je furt dokola, ty jsi jak píča. Díky. Chápeš, že nemáš šanci už teď? Teď už tě dokopu. A ty moc nečum. Jo, vole. Co? Kámo, Conor McGregor versus Conor McGregor. Kámo? Neprojíbá se nějak moc, ale něco křuplo. No jasně, jak kurva, Peťa mi ji zničil. A pojdi. Který je zemíha? Vlastně. Já jsem ten pravo. Tak vždy, pojď, kurva, teď se to rozhodne, jo? Teď už je to jasné. Tak jo. BOOM! And it's all over. No, bitch. Oh. Pojď. No pojď. Jdu. Ty jsi taková piča. Jo, říká se to mě. Zakládá si to, když na to. Boom! Jenom taková jako na probuzení. Kamo, USCčko dvojka, to je moje parketka. A dobře, promiš, ty proto prohráváš. What's your problem, nigga? What's your fucking problem? Mě to nebaví, vole, já tě už tě vypnu zás po druhé. Jako ve tryhardi, ben nedýchá, kamoško! Kamo, já nedýchám, protože já jsem dýchačka. Protože potřebuji dýchat. Tak pojď. No oh pojď. Oh shit, I'm just kidding, bro. Kam jsi šel? Tady už tady. Chci podívej se na jeho prohru. A nebo na jeho. Pojď dolů. Ne. Dobrý, já to zahrál, tak mě nevstát, nech mě vstát ty debile, ne? Stávo, tohle je nic, co ještě zažil? Pojď se mazlit. Oh shit. BOOM! Eat my feet, bro. Není šance, rozumíte? Uznamené Žebra Games. Zrobené Žebra Games.cz. Bratránek říkal, že tě zlámu. Bratránek, to je nejlepší. Yeah, baby. Piče, what is going on? Ne! Yes! Yes! Jsi dole! Protože jsi mrtka! Vypadni, dělej! Jsi mrtka! Já jsem to říkal! Kurva, Já jsem to říkal! Nebo proto jsem můj vtip dobře. Já jsem ti to říkal. Kurva, ne! A do koho koliko? Jsem lepší, kurva. Ne, on tě bolí, kámoši. Čepička? Tu si nám nikde. Na ten Vaděk Gamer kanál. Tady nepotřebuješ, tady jsou lidi, co mají vlny. Já mám taky vlnu, když jdeme taky nahoru. Ale prohrál jsi, tak si všechny jdu oblepit. Zakončíme. Ne, hodně. To jsme si dávali jen tak, ty oblepení, to platí pro mě, tady to byl dodatečný fight. A byl jsem dobrý. Tak si sedni. Ne. A omluv se celému internetu za to, že jsi zase prohrál. Ani za píču. Omluv se. Ne. Tohle prostě řekni, že jsem nejlepší. Já se dá co? No, nejlepší. A takže já vám všem děkuju za sledování dalšího dílu UFC. Díky. A zase vám říkám, že jsem neporazitelný s Gregorem versus Gregorem. Já jsem vyhrál, protože ten fight, ten třetí výhra, ta tvoje, tak byla vlastně podvádění. A teďka je to 3-3, opiko, protože tam to bylo podváděcí. Ale jedna čumko. Vyhrál jsem stejně, takže s bohem! Já jsem nejlepší!